Strana 43, cvičení 5, přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy. Tatínek koupil do bytu parkety. Plocha, na kterou položil parkety, je znázorněna zelenou barvou a plocha, na kterou nelze položit parkety, je znázorněna červeně. Tak, máme počítat ložnice, obývací pokoj, dětský pokoj. Dobře, tak výborně. Tak, jak to bylo v ložnici? Ačko. Je to obdelník, takže plocha obdelníka vynásobíme sousední strany a mám to vypočítat v metrech čtverečných. Tak já si těch 300 cm převedu na 3 metry. To se mně to číslo je menší, líbí se mi víc. A 400 cm si převedu na 4. Metry, tak potom obsah 3x4 metry, metry rovná se 3x4 12 metrů čtverečných. Takže doložnice musí tatínek koupit 12 metrů čtverečných parket, aby celou pokryl. Je to tak? Aha, je to tak, ale koukejte se, oni to počítali jinak. Oni násobili velká čísla. A potom převáděli. No tak to my jsme převáděli nejdřív. Jednotky délky, abychom nemuseli složitě převádět jednotky plo, ty plošné. Dobrý. Tak jdeme dál. Bčko. Pod obývací pokoj. Jo, jenže tady někde v rohu asi budou krbová kamna a tam se parkety dávat nebudou. No ale já bych to teda udělal úplně stejně jako u té ložnice. Já bych si to převedl takže já tady těch 400 cm převedu na 4 metry. Zrovna převést. Nebudu čekat na plochu. Tam se potom můžu zaplést do nul. A 600 cm převedu na 6 metrů, ale pozor. Takže já, když vypočítám plochu celého, co to je obývacího pokoje, tak to je 4 metry krát 6 metrů, rovná se 24 metrů čtverečných, jenže pozor, to je celá plocha a tady. Jenže to je, to je jasný, 100 cm rovná se 1 metr a to je ta 1 x 1 s, 1 metr krát 1 metr rovná se 1 metr čtverečný, takže teďka já vlastně od té velké plochy odečtu tu malou prochu, takže tu, kterou budeme pokrývat, zjistíme 24 metrů čtverečných minus 1 metr čtverečný a to se rovná 23 metrů čtverečných. A já předpokládám, že oni to počítali v těch centimetrech a potom to převáděli až na konec. No jo, jo, je to tak. No podívejte se na ty nuly, v tom se člověk hnedka ztratí. Radši na ty větší jednotky, tam je těch nul méně. No, ale došli jsme ke stejnému výsledku. Cčko? Hm? Hm. Tak to zkuste vy, takže přerušte na chvíli video a potom se podíváme na řešení. Jo? Tak jak vám to vyšlo? Tak se podíváme na to řešení. No a tentokrát bych to udělal stejně. Protože tady je taková, takový pás 50 cm široký. A to se mě špatně převádí na celé metry. Takže tady bych to opravdu nechal v těch centimetrech. Takže celá plocha je 400 cm, krát 500 cm, 200 000 cm čtverečných. Červená plocha, tak to je takhle široký. No, takhle široký, ale dlouhý je to takhle, jako ten, ten pokoj. Takže to je 400 cm x 50 cm do nás je 20 000 cm čtverečných. Teďka od celého pokoje jenom ten proužek odečet, číst a vyjde nám 180 cm čtverečných a teďka na metry čtverečné, takže pozor, jestli je to dobře. U plošných jednotek skáčeme po stech. Takže tenhle těch 100 to je na decimetry čtverečné a tenhle těch 100 je to na metry čtverečné, jo, mají to správně. Takže vyšlo vám to taky? 8 metrů čtverečných, že je ta zelená plocha? Bezvadný, tohle je velice praktický úkol a myslím, že se vám to jednou v životě klidně může hodit. Takováhle dovednost spočítat, kolik potřebujete parket na pokládání podlahy v nějakém pokoji.